Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, klasicky vás zdraví, úderná dvojice, Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a máme tady další rozkecáno, takže Vilko, o čem si budeme povídat, co budeme řešit? Na Hero se pozrieme na nejlepší, na tým, který hraje nejlepší fotbal. Můžete typovat, o koho půjde. Dále <tým> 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 se pozrieme na nějaké prestupy, špekulácie, které se už začínají řešit. Máme tu nějaké odchody. Takže veľa, veľa kopu vecí budeme riešiť budoucnost, VAR. Fak, myslím, že tento týždeň nebolo, nebola núdza o nějaké top momenty alebo nějaké zásadné veci. No a v tej YouTube časti tak trošičku okrajovo Liga Maestro sa nám blíží, ano, To je každému jasné. Máme tu zotrvanie Šaviho. Máme tu nového manažera Liverpoolu, rieši sa manažer Bayernu Mnichov. Fakt kopu věcí, Ale začínáme právě tou, ligou majstrov a trošku to poprepájáme i na ty věci, které se udělali v týchto týmoch v nějakom posledním týždni. Takže Luky Liga majstrov, nějak tak všeobecně typy, pocity z toho, závěr sezóny se nám blíží pomaličky, máme tu zápas Bayern versus Real Madrid, Borussia Dortmund versus PSG. tak jako to vidíš? Mm, asi do si něho typnout, tak v finále Paříž Real a Ahoj. Ty ne? Jak ten Bayern Real Madrid taky celkom jsem povedal, že může být zápas No a kdyby si stipl, tak zradný. se vzadí, že postoupí Real nebo Bayern? Hmm. Velmi těsně by jsem asi povedal Real, ale fakt, že hmm. velmi těsně. Takže bys do jaké Leby... finále pováříš Real. Ale nie tak jednoznačně <laughs> jako ty. tak já jsem mu nedal jednoznačně, já jsem řekl, že finále. Tak ale povedal jsi to zříklo, rýchlo, jsi to vysolil, že jsem trošku premýšlel, aspoň ty jsi to šplechol na mě. No prostě, je to tak? <laughs> ale ne, samozřejmě jako takhle, tu paříš fakt, očekávám v tom finále. A i například uh... tomu, ako hrali v té skupině? Že prostě... Jo, kamo, i, i prostě... Ještě, A nie ještě je to zase strany že podceňovali jsme ich v skupině, dávali jsme je na čtvrté místo. Oni nakonec tu skupinu vyhráli. Podceňovali jsme ich možno za, v zápase s Atletico Madrid a jich vyškolili. Víš, že to nie je také, že. Ne, jako samozřejmě může být, ale si chceš, tak může být klidně do sázky. Ne, děkuji. Ale já jsem na no, takový trošku druhý pohled, víš, lebo... Uh, v podcaste, který ještě nevyšel a hovoríme o něm, dneska tyto joky dost, tak jsme rozobrali <laughs> právě tu německou Bundesligu, narávali jsme uh -huh. podcast právě o Leverkuseně, který jste ještě vy nepočuli, ale budete počuť. A víte, že či tak nedáme trošku do a právě tu ligu, že či je vhodné možno tak dávat do pozadě tu Borussu no, Dortmund? i v tom podcastu o Leverkusenu nám říkal Dan, že absolutně nechápe, jak se tam dostal a že jsou hrozný letos. Uh -huh. Takže i, i, i jako by člověk, který je velký fanoušek Bundesligy, tak nám vlastně řekl to, co si jako myslíme. No. Mm -hmm. Takže očekáváš teda. Jo, očekávám, že, že to paříš tam ve finále. Fakt očekávám, že uh, zároveň uh, bych se tam i chtěl podívat, jak jsme říkali, že jo. Mm -hmm. Takže. tak. Hele, víš, na kdy je finále Ligy mistrů naplánovaný? se že... už? Je zjed... Jo, jasné, že jo. myslím, že. To je ten víkend, začátek júna, že nějaký čtvrtý jún alebo něco. Je to začátek, ne... není to konec, jo? Jakože konec máje. Prvého šestý. <laughs> Okej. Okay. Proč jsi se tak zasměl? Tak to je ale jako, no, protože já 26 až 29 někam jako jedu. Aha. Pojedu, no prostě ve zkratce plavba na lodi na nějaký tři nebo čtyři dny. Aha. A myslím, že končím, že 29 končím v Barceloně. OK. Tak to asi mu z Barcelony rovnou do, do, do Paříže, ty vole. <laughs> <laughs> pokud Je to možné. Finále, pokud sam samozřejmě dostane Paříž do finále, no. Mm -hmm. No, OK, OK. Ne, no, to mě jenom zajímalo, aby to nevyšlo tak, že budu zrovna někde pryč, jo. Ale, no, ale každopádně, abych se vrátil k tomu fotbalu, tak, tak... Jako očekávám tam tu Paříž a to druhý je samozřejmě mnohem víc vyrovnaný, ať už se bavíme o, o Realu nebo, nebo o tom Bayernu, no. Ale myslím mm -hmm. si, že Real jako by měl jít dál, no. Že jako za mě jsou favoriti určitě. Na rozdíl od toho čtvrtfinále, tak za mě teďka je Reál určitě favorit. Že ale... si keď získali tým defenzivním výkonem, nebo ty si ho dost kritizoval. Ne, kritizoval, ale ty si mm -hmm. asi jako uznal, že... Asi inu šancu nemali, ale zase povedal si, že na Real Madrid to bylo podle těba slabé. Mm -hmm. No jako, jo určitě. máš ten pocit, že Real je favoritom? Tak dokázali se přizpůsobit a dokázali se přizpůsobit proti tomu City, který za mě jako jsou mnohem dál než momentální Bayern. Že jo? No takže to znamená, že proti Bayernu možno už budou muset zvolit něco jiné a myslíš, že na to mají kvalitu? Abo formu? Kvalitu asi ano. podle mě jako na to určitě mají kvalitu. Jako, že ty hráči tam mají jako brutální. Co se týče formy, tak jako určitě mají lepší formu než Bayern. <laughs> <laughs> uh <-huh. laughs> uh -huh. takže, takže, pro mě jsou tady z toho, tady z toho důvodu favoriti. No. Uh -huh. Jako já ja vrávím. že já bych to dal asi těž percento, percento, na Real Madrid, ale uh -huh. zase mi to přijde také, že se vyradilo City a že jako keby se možno trošku zabudat, že akým štýlom jich... Uh, uh -huh. vyradili, a že se automaticky dávají do pozície favorita kvůli tomu, že vyradili ale, City. Ale nikdy nepozerají tím... na to, akým způsobem. A mm -hmm. to mi príde, že se že tak trošku podceňuje. Ne, to jako chápu, ale podle mě je to hodně tím, že je to letošní Bayern, který mu to prostě tolik nejde. Ale stále to je ten Bayern, který dokázal no, když Arsenal. kterému to jde. Souhlas, souhlas. No. Hej, Dobrát, Krát, dobrá, prosím, poznámka, mě... o... dobrá poznámka od Gia, že Uh, Tuchel prostě dokáže přizpůsobit taktiku na supera a uh -huh. asi očekává, že jako do toho může jít real, já očekávám fakt minimálně teda v Arena v tom prvom zápase, mimochodem budeme všetky zápasy ligy toho streamovat u nás na Discordě hero, hero, fotbal, netradičně tak si myslím, že budu hrát na brejky prostě v tom prvom zápase a že Tuchel se na to nějako připraví tak, jako se připravil Saku zdvojil obrancov a tak ďalej že se podobným způsobem připraví právě aj na mm. aj na jo, ale za aj na Real je prostě rozdíl jestli chceš zdvojovat Saku nebo Viniciusa. Nic proti sakovi, ale jako je to podle mě rozdíl. Ok. A takže jako já nevím já Real třeba řadím asi jako minimálně a tam další pro... velký problém je prostě Arsenal a hlava jejich. Že za mě jako prostě s Bayernem odehráli jako... Ale zase hlava ne, hlava, víš, a prostě v té lize dali Spurs. Jo, ale... Od, odrazili protož... se, chápeš? Já, vy, ne, určitě, souhlasím, v lize dali Spurs, super a, a chválem. A jakože, no prostě vyhráli. A, ale prostě Spurs je tým, který je pátý. Chápeš, víš, to není jako Spurs nemá Viniciusa, oni to mají Wernera vlevo. Víš, jakože vím, super, jakože bojovný kluk, ale vin je o kousek lepší, že jo? Mm -hmm. Víš, takže jako... Samozřejmě je, je hezký, že porazili Spurs, ale není to level Real Madrid prostě. Jakože nebo Spurs není level Real Madrid. Mm -hmm. Takže... Takže, takže tak, no a zároveň je ten problém, že oni mají ten blok prostě z té ligy mistrů, tam Arteta je skoro schvál za to, že vypadli, že jo. Že vlastně to nevadí, hmm. protože... Tak ale byla to pro nich, nich prvá Liga Majestrů zase na druhé uh -huh. straně, chápeš. No, jo. Hmm. Ok, já ja se no. přiznám, já ja se sa dost... Samozřejmě to může dopadnout, hoci jako padne rychlý gól a nakonec mm -hmm. to bude celkom jazda, ale já ja se dost právě obávám toho, že jednak aj Tuchel bude dost taký obozretný, protože Tuchel pro mě v pozici, kedy uh, se bude půjšet do nějaké otvorené pozície. Já si nemyslím... Vůbec. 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 A na druhé straně si myslím, že Real Madrid bude těž v pozici, že hráme vonku, doma jsme uh -huh. silnější, takže se opět možno, opět, ok, možno to nezatvorí až tak, jako to zatvorilo proti City vonku, ale že to prostě zatvorí viacej, ako by možno některý chceli uh -huh. a tým pádom, že to může být celkom nuda. Mm, to je taková predikce, která může, také, no. nemusí, nemusí nastať, ale no som tak celkom skeptický, že toto zrovna ten prvý zápas bude atraktivní. Možno možná se mýlím, možno to bude mm. jazda na protiútoky, že Bayern si povie, "OK, ideme dominovat, Real bude hrozit z brejku a že to bude pozeratelné. Ale můj mm. názor je takový, že ten prvý zápas může být dost nuda. To je moja predikcia. Jo, já ja to mám hodně podobný, no tohle. Mm. Mm. Takže ale keby si mal nějakou tipnout, tak minimálně teda do druhý zápasu favorizuješ Real Madrid. A co týka nějakého typu na ten první zápas Bayern doma. Vracají se remiza. hráči. Delich teda netrénoval. Remíza. Mm -hmm. Real brání, alebo útočí? To je tak podstatné celkom, bychom Myslím povedal. si, že oba, oba týmy to Vyrovná nebude přehádnout. Myslím si, že to bude vyrovnaná remíza prostě a že to nebude jak nějaká velká akce. Mm -hmm. okay, Takže... OK. Ten druhý zápas si už teda načrtol, rozobral, tam teda očekáváš, Můžeme asi usudit z tvojich slov poměrně. Uh, jako jasnou jazdu P, že? Já ja s tím hmm. souhlasím, jen ja se tak trošku tak politicky přiznám stavím do pozície, že. A nesm... ani bych neřekl jako jasnou jízdu, jakože já si jenom prostě myslím, že postoupí. Hmm. Jako okay. Z výkonu, výkonu Paříže nenasvědčuje ne nic tomu, že by měla být jasná jízda. No, to jsem jako, Tam jsem se prostě, prostě bych, že? Jako, Že oni z Bar barsou doma, byli hrozný, a, a nebo počkej, bylo to. Vonku prehrali, oni, doma, oni, doma prehrali a vonku zvítězili. No, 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 s doma byli hrozný a na, na kampnul, nebo ne na kampnul, ale prostě na Barceloně vyhráli prostě kvůli Volovině a Roucha, a, no. mm -hmm. a plus jim tam kancelo daroval penaltu, no, zadarmo. Mm -hmm. No, to, takže... ta, to byl hukot. <laughs> Zíš, takže... Kámo, to byla typická Orierovi, nevím, že jsme to už rozoberali, jo, ale to byl prostě serč Serge kámo. A úplně. Nebo o, ten Eric si... Bejí. <laughs> kámo, jak v Úplně, Úplně, úplně. Úplně víš, že nic se neděje, <laughs> nic ne, se neděje, ho přes nohy na zára, A pak se jde divit. To je výborný, no. A potom na zarezal rozhodca. Citujem Šavího. A <laughs> okay. Špatně střížený trávník a rozhodčí. No, takže... takže jako Péže. Si, jo, jako Paříž, ale nemyslím si, nebo může to být dominance, ale jako nic tomu vlastně nenasvědčuje, protože ty výkony Paříže prostě nebyly vůbec jako nějakým způsobem přesvědčivý. Začal už jsme vlastně v semifinále ligy majstro a stále tvrdíme, že nás že nepresvědčil. <laughs> jako ne, ale ve finále. No. Tak jako víš, co oni postoupili ve čtvrtfinále přes Sosiedat, se vší úctou prostě... Osm finále, osm finále, tak sysvědčí, os, so, v finále byla Barcelona. Sorry, v osmi finále přes Sociedad, se úctou prostě Sociedad tam jako nemá co dělat. Potom s Barcelonou prakticky postoupili kvůli tomu, že se Retard a Araucho nechal vykartovat a hráli celý zápas proti deseti. Mm -hmm. No a teď jsme v semifinále a mají Dortmund, který jako... Je pětý vůbec prostě, No, nemá absolutně dobrou sezonu a ty vůbec neví, jak se tam dostali. Tak neví, hmm. jak se dostali, na druhé straně tu skupinu, kde bylo PSG a byla mm -hmm. najnáročnější, tak vyhráli. No souhlas. Ohlas, no. Hmm. Se Svabicerem. <laughs> je to tak? Na okay. ale já chápu, jako je tvoj pohled on zase, já se snažím trošku vyhnout tomu, že bychom to nějakou úplně podceňovali, ten úspěch, nebo zase tu skupinu fakt nepovím, že ovládli, ne, ale... Ne, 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 tak vyhráli. jako pozor, já to vůbec, vůbec nechci přirovnávat k, k, k minuloročnímu třáce. To je jako hmm. vůbec. To, to zase pozor, jako že oni prostě pro, po, přešli i přes to atletiko, který jako je silný v té vyřazovací části, takže všechny jako respekt Dortmundu měli těžkou skupinu, ve vyřazovací části měli ve čtvrtfinále to atletiko, který je fakt jako silný, takže to zase jako zase jako pozor, to já jako zase m, naprosto jako uznávám, že se tam dostali a naopak uh, mají jako můj respekt, ale spíš jako tím, že ani neví tím, že ani neví jako jak, tak jsem tím myslel, že jako absolutně nemají dobrou sezónu. Mm -hmm. A najednou jsou sem finále gymistrů, když jako měli mnohokrát mnohem lepší sezony a vůbec se na takovou pozici nedostali. Mm -hmm. s tím samozřejmě uh, souhlasím. A trošku premostíme na a trošku premostíme na uh, to PSG, uh, tak tam třeba nějako povedat, že můžeme teda definitivně francouzskou ligu už uzavřít, než by jsme se tomu jako extrémně venovali, ale každopádně <laughs> treba to povedat, že Pejže tu ligu už vyhralo oficiálně. Gratulace, týmu... mega. Gratulace, je to velká věc, velká zásluha. Já jen ja dodám, že jsme ich jako už asi pasovali do pozície šampiona někdy v decembri, ale víme, že... Ja jsem je tam pasovali v Júli. Ale víme, že se stalo už párkrát, že to, že to nevyhrali, tak musíme být v tomto smere aj my nějak zodpovední, yes. takže... Tak jako... Lester Le Leicester nebo Liverpool, jaký vyhrál ligu 1 za 30 let, že se prostě dějou občas. <coughs> občas se zázraky dějou, to je pravda. Přesně tak. Uh, takže minimálně teda máme definitivně potvrdeného šampiona uh, francouzské ligy, máme potvrdeného šampiona i italianské ligy, tam můžeme premostit, to se vlastně udělalo... Vlastně běhom, alebo po nahrávání vlastně minulotýžových podcastů, tam byl vlastně zápas Inter vs. Zácečko, které zvládl lepší Inter, zvítězil a teda oslavil ten jubilejný 20. titul, čo už bylo taktěž vlastně nějako očakávané, ale poměrně skoro tu ty tituly. Na to, že máme mm -hmm. konec apríla, tak ten, žádná dráma. Ten Inter mě třeba mrzí, Jako ne, že vyhráli ligu, ale mrzí že mě, vypadli? že vypadli. Ne... Mm -hmm. jako je škoda, jako radši bych tam upřímně viděl ten Inter. Tak Inter že by mohl být dobrý zápas. Mm, to mm. právě, právě, no. Mm. Takže ten, ten mě třeba fakt mrzel, že že prohrájí s tím atletikem, protože no, prostě jako prohrájí zasloužený, tam o tom zase jako žádná, ale, no, ale vlastně. to mě mrzelo, no, to mě mrzelo, že, že mm. zrovna oni vypadli z, v téhle sezóně. Je to fakt škoda, protože to semifinále by mělo úplně jiný náboj, kdyby tam byl Inter Paříž. Souhlasím, A já, já bych třeba si vsadil na Inter, kdyby šli s nima. V téhle formě asi jo. No, jo, určitě by som. Mm -hmm. Že na jedné straně by si povedal, že ach, ten Bape, ale na druhé straně si si povedal, že ty ten Inter prostě maže, jede celou sezónu. Mm -hmm, mm -hmm. Že mají na to porazit fakt uh, topej, že... Čím pádom, tím pádom tým vlastně můžeme nějakou kredit Inzaghi že vlastně minulý roku se do toho finále dostali a teraz ich by sme nějako, keby tam boli, samozřejmě to je taká ten hágovina z našej strany, ale že keby tam boli, tak by sme pasovali do pozície minimálně teda favoritů. Takže opäť yes. všetok rešpekt rešpekt práve Interu Miláno a Incágimu. Mimochodom nějaké nejaké velké oslavy vypukli hlavně teda během víkendu Inter zvládl zápas s Torínom. Luky zachytil si Denzel Danfrisa, ne, nevím. <laughs> tak ten, jako mali ty oslavy po tom zápase s Torinom, tak išel ten autobus, fánočkové okolo, uh -huh. světlice a všetko. A on uh -huh. oslavoval s plagátom, kde byl vykreslený on, jako, poznáš tu fotku z, vlastně, GTA San Andreas? No. S takým nevím, tým psm, ta, ta, Taká ta úvodná s tím psom, kde je ten CJ, alebo někdo drží toho psa. No, asi vím, no. No. Tak hlava toho psa byl Teo Hernandez. Co? No, A on byl vlastně uh, v pozici toho týpka, čo drží toho psa. A taky velký banner byl vyrobený a on ho prostě chytil a s ním oslavoval titul. To si fakt nezaregistrovali? Ne. to je úplný virál prostě. Kámo, to na mě nikde nevyskočilo a to na mě furt vyskakuje. Tak, něco, tak sleduj, sleduj toho. Sleduj Gia, už to poslal. Vá, tak to jsem šokovaný, to som šokovaný, co si nezachytili. Aj Sigi píše to nezachytil, ani Lixar. Hoši, ty kokos. Normálně, kámo, velký banner, prostě a tam ten Teo jak ten pes a on robí psovoda. Si to pozri, jako fakt, já to, to, jsem jako, ja si tedy povedal, že yes, toto je to derby, že to je ta rivalita. <laughs> tak to má být, no. Tak to má být, ty kokos, ale jakože asi trošku na hraně bych povedal, asi trošku na hraně. Tak, to ale je extrém. Na... Ale zase na druhé straně, jakože člověk má rád, tam jsou nějaké emocie. Ne, jakože mě, mě tohle baví, mě tohle baví. Jakože, kdyby to bylo obráceně a měl tam, teo jo, dám pičo, tak jenom je válka, ti To je to válka, bolo... ty vole. To by bylo trošku asi... To, to by byla s... no, no, totální to by to válka. Ale, ale mně se jako tohle líbí prostě, jakože... Jako že... já mám těž to prostě nie je že budeme se tam objímať prostě, přesně, jak máš Liverpool a Manchester příběhy, City. Víš, přesně. Mm. Nevím teda, proč zrovna oni dva, protože ani nevím, že by mezi nimi byl nějaký příběh. No, že tam tam vlastně, vlastně oni píšou, že je tam nějaká historie mezi nimi, já jsem těž jako nic nezachytil, ale mi nic nenapadne. Hmm. Každopádně, jak jsem viděl... Uh, Obaretka, no v tom vlastně posledním zápase, ne? tam byly obaretky, to myslíte? A že každý zápas tam je asi něco vyostrené mezi nimi. Takže jinak jsem ja som pozeral ten zápas AC Inter a tak to má vyzerať prostě derby. Že prostě Inter išla slávit titul a čočko tam začalo prostě po nich drbať, fauly, všetko, zákerné, redky lietali. Tak to má vyzerať derby podle mňa. Ako, samozrejme, všetko má mať nejakú, nejakú hranicu, ale toto bylo vyostrené, že bylo cítit, že my vám ten titul nechceme dať, ho nakoniec získali. A nebol takéto bratričkovanie, vieš, že sa tu budeš objímať, ale fakt vidím, že tým hráčům to nie je jedno že prostě mm -hmm. emoci je prostě nějako vygradované rovnako jako Ibrahimovič a Lukaku chápeš prostě, že těž boli spoluhráči, ale bol ten zápas nahecovaný tak to tu má vyzerať prostě, takže jako fakt, to ACčko Inter to je zápas, který si fakt z té italianské ligy pustím najčastější, lebo tak to má vyzerať to derby a vravím, mm -hmm. keď jsem viděl toho toho Psovoda v podání Dumfriesa si vravím ty kokos tak toto je síla, ty kokos uh -huh. Jako extrémná šupa. Jo, uh -huh. tak to je libový, no. Tak to je bomba, to se mi hodně líbí. Yes. Takže... nový oblíbenec. <laughs> Dám nový oblíbenec. No a tak se nějakou se že Pej, že získal titul Inter, teda taktěž už oficiálně, oficiálně oslavoval. No a to teda neoslavuje, tak je Liverpool, který teda prežívá dosti nepodarený finish sezóny, či už to teda, možná, že to začalo asi tou remízou právě proti Manchester United v té ale alebo i vypadnutím ve fake-upu. Fake to to, tohle, tohle už nám nikdo neveme. Jsme jim prostě udělali poslední sezónu my. Yes, my jsme udělali, ale aby jsme byli jako férovi, tak pokračovalo to právě stratou bodou proti Crystal Palace, následně prehra proti Evertonu, už ta vlastně mala charakter toho, že OK, tak Liverpool ten titul asi nevyhrá ale vlastně cez víkend uh, remíza s West Hamem, další strata bodov. Já sice nemám tu nalepenou tabulku, ale já si u něj otvorím, že jak to presně vyzerá, aby jsme byli nějak konkrétni. Každopádně už po tom zápase Luky s Evertonom, ta šanca bola, keď využijem opět ty s... obta čísla, 3%? To jsem ti posílal, ne? I, te, mm -hmm. I ten TikTok, kde tam zpívali fanoušci Evertonu, že ztratili že jste titul na... v Goodison, Goodison Parku. Mm -hmm. Je to tak. Já to miluji, tu tak... prostě rivalitu, kámo, to je tak úžasný. Jakoby. O tom to má být prostě. To je přesně, já bych úplně tam chtěl bejt, jakože na tom stadionu a prostě tam zpíváš. Ty vole, a to, to si že... ber, že to je Everton, který je prostě 15. Odpočítali jo. im body, trápě se posledních pět rokov, ale i tak si užiješ ten moment prostě. Úplně, úplně. To je... O tom to je prostě, tak to má vyzerať prostě. Kámo, jo, tak o, o tom to je, Víš, co byl zápas United-Liverpool, kámo, já měl obrovskou radost remízy. A vůbec ne kvůli tomu, že my jsme získali bod, ale že Liverpool dva ztratil v boji o titul. A že to, klopová, že to je klopová poslední sezóna. A že prostě možná my jsme obrali o ty klíčové body, nebo jsme jim narušili jakoby, tu, tu morálku, Nějakou sériu, něco Přesně yes. tak, přesně tak, jako že. Takže, takže z, toho, z toho jako já mám velký radost. Nejdřív jsme obrali o domácí double ten, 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 ten tak, tak, Liverpoolský double, to znamená Carabao s FA Cupem. Tak o ten jsme je obrali a pak ještě, ještě dva budíky v lize, takže celkem vlastně čtyři za celý rok. Mm -hmm. a to jako... připomínám, že my jsme přesně ty, kteří prostě vědí uznat kvalitu Liverpoolu a všechno, ale už když no přijde na také to, tak člověk si to užívá. no tak jasně, jako no? ja, jednoznačně Liverpool je absolutně jinde než jako United, ale o to, o to jakoby... O to je, to sladší. O, přesně, o to je to vlastně jako hezčí, sladší. Mm. Takže tak, no. Souhlasím. vlastně. Já jen dodám, že prostě. Uh tak jako funguje náš Discord. Tu jsou prostě také komunity a taky neuvěřitelný banter mezi jednotlivými tábormi. Tu sa doteraz každý game posílá Dyer, že má více účasti v semifinále jako Arsenal za celou svoju historiu. Hej, <laughs> <laughs> Hej, tu je neuvěřitelný level banteru prostě uh... uh, takového mini hejtu. Na kámo, a, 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 nebo tady se už přesunulo jedna jedna, že jo? Tak jako dřív bylo jedna BB, jedna, uh, Gerard BB jedna <laughs> jedna. A teď to úplně posunulo, teď je to vole raní Klopp 1-1, že jo? A už to no, zůstane, kámo. No. To už prostě nez... stejně jako Bebes s Gerardem už nezmizí. Tak raní jelen... Ja už taky ne. Já ja jen dodám, že Bebe s Gerardem nebylo 1-0, však Gerard nikdy Premier League nevyhrál. A kurva, sorry, 1-0. <laughs> jo, tam to bylo 1-0, no. A tak dobrý, tak z, 1.0 1-0 už je to na 1-1, to je dobrý. Mm, takže je <laughs> zdoťahuju v těchto významných statistikách. Yes. <laughs> takže to jsou klíčové věci. Takže já dodám, že fakt aj tak to funguje náš Discord, to je neuvěřitelný banter, už tu začali létať přesně ty fotky, o kterých rozprávám. Tu každý má prostě připravené náboje a keď se něco stane, a keď sa niečo stane, tak to vytasí na ostatní. <laughs> prostě všetky ty zbraně, kterými, kterými disponuje a potom aj tak mu to je vrátené ešte tvrdšími zbraňami, takže to sú neuveriteľné války. A tak to má nejako vyzerať futbal. Samozrejme, vždycky to má být nějakou takže konštruktívne. a člověk má vědět nějakou uznatu kvalitu, ale fotbal má, má být prostě i o zábave, o, o tom banteri a fakt, že boskávat si vzadky tu po nějakých derby zápasů je fakt nuda prostě, to, to asi nikoho nějako nezaujíma, že se tu budeme obýmať a vyměňovat si dresy už cez polčas, takže trošku rivality humoru Uh, nikdy v tom fotbale, nezaškodí. <laughs> Už tu dokonce je fotka, že si tam má jedno, jednu ligu maestrova jako hráč a Sergi Roberto má dva. <laughs> je on totálně nezmysel, ale to jsou <laughs> přesně ty věci, které vlastně prostě treba vyťahovat. A treba si z toho robit trošku, trošku aj show a srandu. Každopádně, aby jsme se vrátili k tomu Liverpoolu, Luky, tak vím, že ty si dlhodobu teda ještě tu linku, že Manchester City titul a tak ďalej, ale uh -huh. prekvapilo tě, že to ztratil možnost zrovna Liverpool jako první, že to nebyl Arsenal. Překvap spíš ani ne, tohle spíš mě překvapilo, že to bylo až tak markantní. Že ten drop prostě formy ti mm, přijde, jako mm, mm. že, ten, že ten drop je až jako takhle extrémní. Spíš to mě jako Překvap. překvapilo, jako já jsem neočekával, že ten titul vyhrál. tak jako kdybych to očekával, tak si nevsázím jako o City. No jasné, tak u tebe je no. že když tu jednu linku, že Manchester City? Mm, mm, ale, ale čekal jsem, že to bude fakt vyrovnaný do posledních kol. Že to hmm. skončí klidně v posledním kole nebo kolo před koncem. Ako já jsem očekával, že... že, někdo vypadne. Já jsem zase nebyl taky, hmm. že nevím, že Traja budu bojovat o titul. To Očekal jo, ale určitě tím. bych nečekal, že teďka kolik má Liverpool ztrátu? Třeba 6, 7? Otvorím si to. Možná i víc už, ne? Že tam asi ještě nějaký zápas k dobru. Aktuálně nárzně, ale je to 5 bodů a jak si ty vyhrá tu dohrávku, tak to vlastně bude 7 bodů už. No. Mm. Což je prostě extrém, takže je to sedm. My <laughs> <laughs> automaticky dáváme tri body za dohratý zápas? Tak, jedna věc automaticky dáváme a další věc si ty, že jo, moji týle, takže to jako je jasné. moje sáska. To mi je jasné, ale aby jsme to nějak pretavili, že ten drop, tak fakt to je z posledních pětích zápasů. V momentě, keď si vlastně v boji o titul, a nezabudajme, že v úvodzov, aniže že v úvodzovka, tak můžeme povedať, že Liverpool to má v jeden moment vo vlastných rukách, že oni byli ty první. A na nich mm. se ztrácalo. A jsme brávili, že no, a Liverpool vlastně no. vyhrává všechno, tak to vyhrá No, tým. oni, oni, my jsme se seděli z prvního místa, pamatuju ne? dobře, nebo to tak nebylo? No, no, myslím, že to právě začalo tou No, náma, s námi. no uh -huh. s náma, oni, Když hráli s náma, tak byli první, a mízovali. A kvůli tomu je přeskočil jako obocity, city, nebo o dva. Uh -huh. tak, tak, tak to přesně bylo. A myslím, že to byl no. Arsenal, který přeskočil, ale mě hráč no, to jedno, rolu. Ale ztratili to prvé místo. A potom vlastně přišla prišla ta prehra následně proti Crystal Palace, je tam potom výhra proti Fulhamu, ale potom vlastně prehra s Evertonom a už spomína na remíza mm -hmm. s West a je po titule. Můžeme mm -hmm. povedať, že že už dá se povedať definitívne. Tam je to vlastně otázka jedného kola, a už to bude nějak oficiálně potvrdené. Fakt ten drob je Obrovský. Uh, viděli jsme sme aj nejakú, jednak vidíme dosť veľkú frustráciu fanúšikov, je asi pochopitelné, protože opäť mali mm -hmm. tu sezónu, by som povedal veľmi dobre ale ten záver im teda vůbec nevyšel a viděli jsme i nějakou frustráciu mezi Klopom a Salahom, to je dvojica, mm. o které som nějak nečakal, že zrovna tyto dva jasná budou nějak vagit při postranné čiare. Potom už to nejako v médiách bylo prezentované, že si to nějak vyjasnili v kabině a že to považují za že vybavené, ale Ale kámo, jako jasný, že jsi frustrovaný i být v pozici toho Salaha, ty, ty vole, jsi brutální hráč až extrémně moc golu. A jako já vím, že z toho dělám srandu, že je to prostě jedna jedna s ale, ale, ve finále jako prostě vem si i pozici toho Salaha, který ti tady prostě šest let v kuse. Ale zase ničí. chápu mají frustraci u Salaha, lebo od se vrátil to toho zranění je fakt zlý. Chápu, taky, samozřejmě. taky, jo, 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 jako souhlasím, ale když si vemeš jako ten nějaký šestiletý průřez, tak si vem, že jako ten Salah je vlastně dobrý, jasný, má občas dropy, ale to má každý ale dlouhodobě si vymeš sezony jako celek, tak je prostě 6 let brutální. Souhlasím, že prostě jeden z nejlepších hráčů jo. Jo, a, prostě víš, a odcházíš, že s jedním titulem. neodcházíš, nevím, jestli po sezóně odchází, ale jako chápeš, s jedním prostě. Jo. jako ta frustrace tam prostě je, no. jako určitě, jako prostě, jako vím, že to nemůžeme tak hodnotit, ale že je to povím tak možno blbo, ale hráč, ktorý prežil takéto sezóny, uh, by si zaslúžil možno viacej trofej. A vím, že sa zaslúži sa futbal nehráš, jak aj Harry Kane by mal, ale potom tým pádom tých titulov hrozne veľa nemá žiaden. Ráve, ráve. A, ale akože viem sa do tej frustrácie, ale zároveň aj ta frustrácia tam je prostě obrovská skrz to, ako, ako ten celá hra. a vidíme opäť aj fanúšikov, opäť som si procházel prechádzal diskusia tak a vidíme aj obojstrannou nejakú já ja nehovorím, že to Salahovi vyslovene pripisujú, ale opäť sa to tak trošku preklápa, že nie, že Salah za to môže, ale dosa kritizuje opět opäť to spadá aj od fanúškov Liverpoolu do toho narratívu, že predajme ho v lete. Uh -huh. Luky, ako sa na to pozeráš ty? Pretože drop Salah je obrovský, zase na druhé straně stále je to ten hráč, ktorý tam má ty čísla, už můžeme možná aj o jeho nějakom prínose hernom, či vůbec tam ještě nějaká je, nadstavba, okrem těch golov a asistencí. Tak pozera se na to už teraz odstupom času nějakou inak A ještě dodám vlastne informáciu, že vlastne vyšel na The Athletic článok, v kterém bylo povedané, že Liverpool s plnou vážností, s plnou seriózností očekává, že Mo ostane vlastně toto leto a že plánuju budoucnost s ním. Hej, čo možná no. nějako zaměšat tvojím názorom, hej, alebo by si to možná nečekával. Ne, ne, nezamíchá, protože my jsme se o tom bavili v tom podcastu o Liverpoolu a já jsem říkal, že pokud přijde velká nabídka, tak ho prostě pustí. No a tu právě že s ním počítají. Jasně, ale tak ty neřekneš do médií, že ho chceš pustit, protože chceš vyšponovat cenu. To je na, jako, že. Jako Ale, to dobře, nebo dobře, jinak, jinak to řeknu. Jasně, že ho nepustí, pokud přijde nabídka za 70 milionů. Mm. Na druhou stranu, pokud přijde nabídka na 140 milionů, tak se to přesvědčení hodně rychle změní. Ta Takže nevěříš tomu. Nevěříš tomu jednoduše. No, záleží na nabídce. Mm -hmm. ne, takhle nevěřím tomu, že pokud přijde nabídka větší jak 130 milionů žijí odmítnou, tomu nevěřím Ty v jejich pozici jako by si jednal, máš tu teda tu historii výkonu o po pozranění ale jako zároveň třeba povedat, že je tu ta historia výkonu Salaha dlhodobo a i v této mm -hmm. sezóně vlastně minimálně co se týká golov a asistencí mm -hmm. víme, mm -hmm. že Liverpoolu prostě Darwin prostě ty šance pálí a vím, že i Salah pálí, ale Darwin, nevíme, či na něho je spolech dlhodobo, skôr asi zatiaľ nie. Žota zraněný, Chakpo nie tak produktívny, Diaz dobře se na to pozera, ale ani mm -hmm. zďaleka nie. Kto je na tom A... To asi všechno. No, to je všechno, ale jako koukej, uh, moje nějaký nepřesvědčení, ale, ale, asi jo, nějaký moje přesvědčení je jako dlouhodobě jasný. Pokud máš rok do konce smlouvy, tak buď podepíšeš novou, nebo odcházíš. Mhm, mm pro, pro, mě není žádný mezi, žádný. Za mě to tak prostě. Podepíšeš novou smlouvu nebo odcházíš. Ty si nemůžeš nechat, do... ty si nemůžeš dovolit nechat ujít hráče, který stojí okolo 100 milionů zadarmo. No na druhé straně. Prostě, straně si nejde. povedal, že kdyby přišel 70 milionů, takže ho nepustíš. Za 70 ne, no. Ale... To k jako dobrý peněz za hráče, který teda spol roka vlastně mm... brutálně underperformuje má ne poměrně salaha, velký káme. plat. Ne za, sal, ne? Ne za Salaha, mm, ne za salaha. Ne, jakože není to tak, že bych to jako extrémně kritizoval, že bych řekl, že to je fail. Ale přišlo by ti jenom, to málo. Jo, jenom si myslím, že ta cena se může vyšplhat, víš. Že, jako, že, by to myslím, mělo, že... že by to mělo být přes kilo. To já si myslím, že by to mělo být okolo toho kila, jako přes kilo. Já si myslím, že by to mělo být přes kilo, prostě. A já vím to, že jakože arabské peníze nějakou neriešíme, dá se jim to úplně jedno kolik ty týmy dávají za hráčů, ale vy uh -huh. to jako dobrý deal pro ten nějaký soudsko-arabský tým, že za takového hráče dá 100? Jo. Mm -hmm. Jako vzhledem k Salahovi, jo, jakože určitě jo. Ok. Jako takhle, pro evropský tým bych řekl ne. No tak jako, jako kámo, ale evropský pros... tým, když dá za tak povím, že jsou blázni. No jasně, ale tohle není evropský tým, že jo, takže, no. takže proto. Takže jako ze Saudské Aráby určitě jako mě to dává smysl. Mm -hmm. A i, okay. i, pro Salaha to bude dávat smysl, jakože podle, podle mě, podle mě jako jednoznačně. Bude to pro něho dávat smysl? A, ne... a, co jako? Teďka. Že odchod, lebo ty si povedal, že bude dávat smysl pro Salaha. Tak ja jsem to pochopil tím štýlom, že to bude dávat pro vlastně smysl, že po tolkých rokoch v Evropě vlastně opustí Evropu, že už je to dobré, že opustí, alebo že by Aha. mal opustit. To ti přijde jako řešení? Teď vůbec nechápu tu otázku. No, lebo si povedal, že dává ti to smysl, je To znamená, že v jeho pozici aktuálně by si opustil Liverpool. Že by si něco chtěl zůstat v Liverpoole. To vůbec neříkám. Dává uh, to smysl pro No Dává to smysl v momentě, kdy přijde jako výborná nabídka. A je pro něho finanční. No jasně, no jasně. Jak pro klub, tak pro hráče samotného. A myslíš, že tam z jeho strany je není nějaká možná Jasně, že jo. ambice a kvalita z... ostať v Evropě? No tak Lebo jako, sam, jako kvalita je Si, si Salaha, ten koně bývá často zraněný, dobo uh -huh. dlhodobo ťaha, že já Salaha nechcem házet ještě do skupiny Neymar. No tak to já v žádném případě ne, to bych si tě nedovolil, ty vole. Jakože za mě je buď varianta, že odejde za raketu, a nebo prodlouží smlouvu a zůstane díl prostě. A to je naprosto v pohodě. Mně se jenom nelíbí varianta, že by zůstal rok a odešel zdarma. To je jediný, s čím já mám problém. Ale protože znův asi absol... i o rok, ne? No jasně, no jasně, že o rok, no. <laughs> mm. Ale ten rok je jako klíčový, jako naprosto klíčový, protože Jasne. ti to dá možnost ho prodat další rok. Další, mm. souhlasím. A... Už to možná někdy za 100, už to možná bude jen za 60, ale... No, ale to je jedno, ale, ale získáš o, rok dalšího top hráče a kdo, a kdo ví, jako, že prostě, on ti tam může, může, prostě zůstat klidně jako deal. jako, to už je potom otázka jenom, jaký bude předvádět, předvádět prostě výkony, Ale by to nějak uzavřeli aj skrz tu diskusi, která probíhá právě teraz v čeke Discordu. Asi nějakou zotrvání v Evropě nebereš jako nějakou variantu? Či? No, určitě ne, určitě ne. To je buď prodloužení, v... tak v zotrvání v Evropě je jenom Liverpool. No, ale myslím, že prestup v rámci Evropy. Ne, tak to se nestane, protože proč by ho Liverpool prodával za 50 milionů? To by byli Magoři, kdyby ho prodali za tuhle cenu. Mm -hmm. To si ho mnohem radši necháš. To je jako, jestli ho máš prodat zapade, tak to si radši hráče úrovně Salaha radši nech a klidně ho půjde zadarmo. Hmm. jakože jestli se bavím o tom, že ho máme prodávat za padem, že on ti prostě vydělá za ten rok víc peněz než 50. Já tam vím, ale víš, že prostě já nevím, shake pay, že si zmyslí, chcem prostě Salaha, Rozumíc. lebo odišli mi teda z Bape, OK, vím, že to možno nie je dlhodobá náhrada, ale něčo, ale nevím, možno se vyhrá Liga mistrů. ale prostě chápeš, že chcem hmm. aspoň někoho. Jo, tak... ale tam je, pro, tam je problém Salah. tý finanční fair play, že ty nemůžeš prostě za hráče v tomhle věku vysolit prostě 80 milionů. Uhum. Protože doběhne ta finanční fair play, prostě nejde. Takže právě podle, podle mě pro to jako ani není možný v té Evropě. No, podle mě to ani jako není reálný, no. A tak pravdě, zároveň... že ušetří extrémné peníze na Mbappem, že pro nich to finanční fair play ne, je chápu, taká, chápu, je. chápu, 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 jakože... Hele, pokud si to vypočítaj, Salah je to hráč, ale já, já... si myslím, že jako pro něj, jako pro, pro Salaha by dávalo větší smysl buď zůstat v Liverpoolu, nebo jít do Saudské Arábie. Myslím si, že jakýkoliv move jiný by byl pro mě hodně zvláštní a jako naprosto zbytečný. No. Mm -hmm, mm -hmm, OK, OK. Můžeme se nějak posunout, ještě teda vlastně ostaneme pri Liverpoolu a ještě nám potom ostane vlastně téma uh, minimálně teda o Arsenale v rámci Premier League. Uh, mm -hmm. Luky, máme teda už s istotou teda oznámeného nového manažera Liverpoolu. Tým se podle všetkého stane Arne Slot s tím, že teda Liverpool za něho zaplatí 9 milionů, celkovo ten package má být nějakých 13, dohromady so všetkými nějakými bonusmi a tak ďalej, mají to splatit za jeden rok, také jsou nějaké informácie, které jsem teda vygooglil. Těch, Arnest... těch 13 nemá být s bonusama, ale má to být za celý stav. štáb. No zastav, stav, je tam nějaký 2 miliony pre slota, jako nějaký bonus, alebo niečo pre něho, plus ten stav, no prostě 13 milionů prostě package, slot a někdo s tím vlastně, že Hardensov je teda manažérom stále ještě Feynordu, s Feynordom vlastně minulé sezóně vyhrál titul, byl to titul, myslím, po 20 rokoch pre Feynord, něco také, v této sezóně se teda těší zo so zisku holandského pohára, ano, takže v tomto smere, alebo na poměry Feynordu, alebo holandska, úspěšný trenér, který teda... Osobně, přiznám se, nemám ho nejako nasledovaného a skrz tu dizertačku ani nějakou, som ešte si nesplnil tu domácu úlohu, aby som si všetko prečítal o Slotovi, ale zase môžem povedať, že som ho nějak registroval v nejakých tých článkoch, ktoré vždycky vychádzali, že Arne Slot by mohol byť možnosť pre Liverpool, pre Bayern, pre niekoho, že bol v tej širšej diskusii vždycky, ale nemusíme sa teda v tomto podcaste baviť o tom, to si môžeme nechať na iný podcast, že či Slot áno, alebo nie, herný podobne ale čisto pocitovo, prostě feeling, Arne Slot, meno, dá se povedať, že to upieklo z ničoho nič, hovorilo se o úplne iných menách, zrazu boom slot, prekvapilo, neprekvapilo a aké má z toho nějaké, nějaké pocity, lebo do sa vyťahuje práve ta paralela, že prostě plešatý Holandian do anglickej Premier <laughs> že to moc nefunguje. Plešatý Holandian cením, no. Uh, tak jako zase ten hák nás tady dostal Tři <laughs> finále za dva roky. No, to je pravda. To mě dokázal ani tři, velký tři, Manchester. Tři vlastně v... s <laughs> Tak je dokázal ani velký Manchester United. Hele, tři finále za dva roky, nejzábavnější fotbal v Evropě, co chceš říct? <laughs> no? e, ne, hele, jakože určitě to pro mě bylo překvapení, co se týče toho slota. Vůbec jsem s ním nepočítal nikdy ani nebylo. Já jsem tak nějak počítal s tím Amorimem. Mm -hmm. e, pak mě jako úplně šokovalo, že on čel jednat s VZDem, což jako bylo, bylo reálně potvrzený, jakože nakonec tam nepůjde, ale byli na osobním meetingu jako Westem a Amorem, což mě jako dost překvapilo. Mimochodem, jen dodám, že aktuálně vyšla zpráva asi ještě během toho podcastu o Leverku, který některý jste vy nepočuli, <laughs> vyšla zpráva o tom, že Vestem jednal aj s Lopetegim, ale že Lopetegi upřednostnil Alce Milano. Mhm. Mm Nakonec, takže len Taká, Chápu, taká... bych taky asi upřednostil AC Milan. Ale už no. to, že kde, kde loví, v jakých, vodách je celkom že vlastně ne, jako, jako, v tých vodách, kde AC to je už celkom zaujímavé, by som povedal. No jasně, jo, to je jako tak, to i Bormut taky bojoval s AS že mm, no, přesně tak. Uh, Ale dodám, no. že fanuškové AC uh, reálně píšu protesty, už nám to píše i Sigi, že má nie protest proti tomu, že nechcou Lopetek jeho. Nevím, aký je, je. A je za tím důvod, ale normálně jsou protesty, že ho nechcou. To jsem zachytil, aj Gio to písal. Neviem, To není dobrý nejako... start, no. To není dobrý start a asi by si to mal zvážit, či tam vůbec chceš lebo Ako proti vela manažerům se nerobí, nerobí protesty pre tým, ako do toho klubu reálně vůbec To je, je dost zvláštní. Hmm. Mm. No každopádně, co se týče toho slota, tak určitě to je překvapení, ale na nějaký hodnocení se počkám. Já ho jako neznám takže je to pro ně fakt velká neznámá, nevím vlastně ani jak se hrát. Já jsem prostě jak nějak počítal s tím Amorem, protože ta, ta linka portugalská liga Premier League funguje dobře. Ta, holandská, tá linka holandská liga Premier League podle mě nefunguje vůbec. A to se nebavím, jako nenáražím jenom na ten Haga, ale i, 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 hráči, který přišli, tak... Rozmýšlím opět, minule jsme těch Talianů trošku tak, že nenapadli nás z fleku, že úspěšní taliáni v Premier League a postupně mi zjistili, že jich je poměrně dost. Uh, teraz s nad tými uh, linkami Holandsko a Premier League, či někoho opět nezabudneme. Já si, já si pamatuju Frank de Bura, zápasů, zápas, nula výhru, na remíz. <laughs> yes. Tak máme určitě v kefamy tých všetky těch ten Haga a podobně. Berchvajna. No. Opět nás napadají iba ty, kteří neúspěli, vysloveně neúspěli. No, jasne, jo, jakože byl tam jasně třeba Alessandro, který je jako dobrý, ale furt zraněný, takže prakticky taky jako neúspěl, že jo. Mm. No, no, hledáme, a... hledáme, jakože dost, uh, ťažko hledáme. No, úspešnou. víš, jak, jako teoreticky chakpo, ale jako je to úspěch ah. tohle, je to prostě squad player, no. To, to, to určitě očekávání byly daleko, daleko větší. Davinson Sanchez, tak to je tragédia, ten byl, mimochodom, Davinson Sanchez, historicky v tom momente najdrahší predaj Ajaxu v historii. Samozřejmě potom to prebrusil právě De Jong de Ligt a následně Antony. <laughs> Antony už má gola v Premier League, pozor. Yes, už jen dva a vyhrám stávku. No. Ale fakt, budeme se bavit o United, ale také intro na Hero Hero. Anthony byl suverénně nejlepším hráčem United v zápase proti 19. Barley. Suvereně. A mohl dát minimálně hetrik. Takže to je velké intro. Na Hero Hero každopádně, Ako píše Gio, že většina hráčů z Nizozemska nehrá dobře, asi všude v, v Evropě. <laughs> ale, ale opět to tak... A máš výjimky, třeba ten Frankie prostě je dobrý, delik je taky dobrý, že jo? Ako jasný, určitě. Určitě nějaké výjimky. Každopádně vravím, že tu domácí úlohu o Slotovi si splním během tohto týždňa a o Virgil taky ujde. A uvidíme teda, ako to nakonec klapne. Každopádně, čo se týká takých tých prvých feedbacků, tak většinou se teda chválí uh, väčšinou se teda chválí jakože Slot, že typologicky to sedí a tak, ale opět to může být také ty hry těch twitterových, uh, povím to, uh, marketérov, kteří aj vlastně z každého manažera zrobí, že tak toto je dokonalý fit no, pro to a to. No jasně, tam uh -huh. si prostě najdeš, kámo, když chceš, tak ty vole, prostě ty si dokážeš najít, že ty vole, prostě víš, že nějaký záložník, teďka mě napadá zrovna jméno, ale že prostě, když ti řeknu, když ti ukážu statistiky, tak tím vlastně můžu ukázat, že Chames byl lepší jak Iniesta. No, jako já že Prostě je píčovina, že jo. Mm -hmm, mm -hmm, takže, takže ty si dokážeš ale nějaké to najít, vysloveně chceš. Jo, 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 jako nějaký, ale zas nějaký dodám, určitě. Ale zase dodám, to jako že... Teoreticky víš, co moje taky měl nahradit to Fergusna. Mhm, jo, tak to je škod. No. <laughs> ale ne, tak víš, že dlouhodobo s tom Evertonu, víš, a jakože Nebylo to úplně jako random a, mm. a, a jak to dopadlo, že jo? Prostě Já ja dodám, že minimálně nejde. z naší z pozice se uh, určitě lehčí hodnotí například, kdyby mali z do Liverpoolu Conte, s kterým už máme nějaké zkušenosti evropské, Ako mm. slot, který je tam někde v tom Holandsku skrytý, víme o něm, má tam nějaké úspěchy, něco si načítaš, ale reálně ho ještě nemáš na očích, možno tam nevidíš ty tlačové konferencie hej, jako mm. bude na nich vystupovat, jako bude na nich reagovat a tak dále a tak ďalej. Takže fakt si asi třeba počkat, ale trošku si to, přiznám se, načítám do dalšího podcastu a, jo. a ja, niečo... Já jsem na ní jako zvědavej, bude to jako zajímavý, přijde mi to jako hodně liverpoolská cesta. Jo, úplně, kámo, je prostě, prostě, prostě liverpoolské. Jo. Hmm. Očekávání možná nebudou až tak velké. No jako určitě Chápuš? budou menší, než kdyby přišel Alonso, že? No, no. Na druhé straně velká pozornost, velký tlak, přece jen má náhradu. Právě Klopu. ono jako očekávání nebudou velký, ale zkus tam se ti nepodaří pár zápasů a už se to jako změní. No, jinak myslím, že Luky, my tak samozřejmě Banterovo jokujeme, že Klop, kolik toho vyhrál v tom Liverpoole, Aha. ale přece jen ta všeobecná mienka o Klopovi je hrozně velká, tak myslíš, že právě tím jeho odchodem? Aha. sa zpětně více docení. Ako já ja vím, že on je doceněný velkým způsobem, ale že ten teraz slot uh, slot, zase budu čtvrtý a povírá si ach bo no, tím že vždy jsme bojovali o titul. Víš, že já ja vím, že ho fanoušci uh -huh. Liverpoolu brutálně cenia a asi je nějaká uh -huh. širší fotbalová veřejnost, ale možno tak my si povíme, že ty vole, že fakt s tým, že fakt ten klop prostě bo geniálny pro ten Liverpool. A podobně. Lebo teda uh, jako s těmi trofejami a tak, to, to je prostě fakt. No jasně, tak jako bez je Klopp fantastický trenér, jo, o tom to jako jako nizpo, nikdo nemůže to, rozporovat, to je jako absolutně o ničem. Samozřejmě není to level kvardioly, to je jako v žádném případě, ale je to fantastický trenér. To, je to jednoznačně. A jeden z nejlepších na světě. Jenom prostě má smlu, že prostě byl v Premier League v době Guardioli, protože kdyby nebyl, jak má ty tituly čtyři. Ale já jsem to myslel možná skôr tým štýlom, dajme tomu, že, uh, že si tu uťahujeme v úvodzovkách, že rovnako jako Ranieri 1-1, ale mm. že stále to byl vlastně ten prvý titul v Premier League a stále vlastně ho ty další vůbec nemusí získat a právě vtedy no, možná se pravděpodobně že že pozri, že, týko, že ten klop s tím Liverpoolem dal aspoň ten jeden a dal aj tu ligu majstrov a ostatní tu, mm. to ani dávají. Tak jsem to skôr myslel. Jo, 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 to je dost jako pravděpodobný. Že by nakonec ten jeden titul Liverpoolu a to teraz nechcem rozprávat jen kvůli tomu, že tu mám ten dres United na sebe, ale co k může stať tak, že vlastně ten jeden titul Liverpoolu bude opět titulom na dlhé období a mm -hmm. potom si možná i my povíme, že ty vole, tak ten klub, ten titul aspoň dala, ostatní ho nedali, samozřejmě. No jasně, no jasně, jakože určitě to je, kamo tohle jednoznačně prostě Ať, nebo takhle jinak to řeknu, ať už budou výsledky slota jakýkoliv, tak to Klopovi neubere. Může mu to jakože, může mu to samozřejmě přidat, pokud by on úplně vyhořel, ale, mm. ale prostě Klop už teď je top trenér a... No jasné, tak trofeje... Jako, tam, jako, je, jako ty trofeje tam prostě jako chybí, nebo chybí tam prostě ta liga, že jo, ale jako prostě super s Guardiolou. To je, to je, mm. jak, jak, to je jak kdybys prostě... Já nevím, ty vole, prostě Andry mu nadával za to, že v Barceloně nebyl hlavní hvězda, když hrál s Messi. Mm -hmm. prostě... s Ronaldinho ještě v svoje doby, když tam byl Ronaldinho star. Uh, Ronaldinho Andri, star nebyl? s nehrál. Nebo asi si to myslím, že ne. Já si myslím, že ne, tak jako oba hráli vlevo, jo? takže já si myslím, že ne. Mm -hmm. Ruku okay. do ohně za to nedám, ale mám pocit, že ne, on hrál podle mě jako Ronaldinho, hrál ještě s Etem, že jo? Michael píše, že hráli tak je to možná, bude, tam nějaká možno sezóna bude ešte jedna, alebo tak, ta posledná. Možná, jo, je no. to možné. každopádně to nehrá nejakú rolu. Každopádne hmm. pri Liverpoole máme teda už je potvrdené, viadra sa k tomu samotný klub, že teda on nie je nejako, uh, v... <coughs> s ním to nie je diskutované k bude novým manažérom, že on v tom ne, nezohráva nejakú, rolu. Nie je to ako napríklad pri United 11 rokov späť mimochodom už, kedy vlastne Ferguson povedal, že on bude tým manažérom a tak sa aj stalo. Čiže je to fakt už na tom vedení a ne na samotnom Jurgenovi Klopovi. A ďalej dodám, že teda aj Fabrici Romano už začíná chrdlit ty různé špekulácie a tak ďalej, Že už se ten kolotoč pomaličky rozběhá. A vlastně přišel se so zprávou, že Liverpool už začal pracovat na příchodě nového stopéra. A tak logicky nějakou už vychádzajú špekulácie, že by to mohlo být právě David Hansko, čo by nějak dávalo zmysel, že tam slot někoho privezie. Luky nemusíme tu debatovat, či Hansko má, alebo nemá kvalitu, všetci víme, že ju má, je to ľavonohý stoper, to je žiadaný artikel, vieme, že Liverpool potrebuje ľavonohého stopera, ale len čisto, keď zohledníme to jedno hľadisko a nebudeme pozerať na nič iné, tak dává ti zmysel prísť do toho klubu v prípade Hanska, že s tu nálepkou, že ty si jeho hráč, lebo vidíme, že ono to často moc ako, že vždycky, ale že často je to skôr ako, na príťaž, ako, něco dobré. Mm, nesouhlasím. Jakože na okay. to je, pokud nepředvádíš dobrý výkony. Kámo Lisandra mm -hmm. všichni mluvil, nikdo mu v životě mm -hmm. neřekne, že... Jako ja to souhlasím, to jen z toho pohledu, jakože tak, víš, rozobrat, že... Mm, ne, to přijde správně ne, i za tím trenérem do toho velkého klubu, prvý velký kamu, prestup. Jako za mě to je jednoznačně správně, protože prostě mm -hmm. ten trenér si tě vybere z nějakého důvodu a naopak víš, že to, to budeš možná tak Máš přesně věřit. Víš, a jakoby možná se nadává na Antonyho, ale kam na Antonyho za 100 milionů by se nadávalo, i kdyby přišel z jakýhokoliv klubu a s Ten Hagem se nikdy ani neviděli v tramvaji. Mm -hmm. Jakože sorry, ale to prostě nemá nic společného s tím, že je to hráč Ten Haga. S tím má spojenýho to, že stál 100 milionů a že patří jako k nejhorším hráčům, kdyby stál 2 miliony. Nebo často se vlastně kritizuje například to, že... Uh, si tam ten hráč přivede uh, si ten manažer privede nejakých svojich hráčov a tých, že potom mm. pretláča. Vieš, to je taký ten, taký ten typický futbalový slang, že on si tam dovedl svojich hráčov, svojich týchto presa, presadzuje ich pravidelne, hmm. vieš, uh -huh. a uh -huh. většinou to potom tí hráči schytávajú. Vieš, že keď manažer no, neperformuje, jasný. tak se to, většinou to väčšinou znesú tí hráči, Hele, ktorí si tam on nejako přivede vž... privie, priviezo. Chápeš ma? Chápu, a vždycky to ale bude záviset na těch hráčích. Mm. Pokud ty hráči budou předvádět dobrý výkony, tak se jich to týkat nebude. Ale, ale musíš uznat, že jsi taky trošku lehší terč pro tom pre kritiku. Jo, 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 seš seš. Jakože je to částečně risk. Na druhou stranu, jak jinak ne, ne že jak jinak by se do to, toho klubu dostal, ale no, já je to zaznám. zároveň. Já, kdybych si měl vybrat, tak já mnohem radši risknu to, že budu terč, mm. ale jdu do toho klubu, kde už mám toho trenéra, který mi věří. Souhlasím. Jako je jednoznačně, to super. Určitě, preráč je to super. Je to taky výťah, dá se povedať. Ale dodám, dobrý příklad uvedl právě Gio, že aj Jorginho v Chelsea hrál top, ale prostě v té éře kámo Sariho a prostě vždycky byl bránný, že to je ten Sariho hráč, vždycky to, se na Žoržíňa pozeralo Jo, dos... ale Jorginho nebo Premier League nebyla ready na Žoržině, když tam byl. Tak on tam stále je. <laughs> Jasně, ale jak že víš, Chápem. Premier League prostě na to ne, nebyla, nebyla, na to ready. Mm -hmm. A za mě to bylo hodně jako jeho výkonama a tím, že jasně on tam v nějakých fázích hry jakoby, nebo nějaké fáze hry měl výborný, ale potom byl třeba úplně příšerný v defenzivě a fakt hořel jako prase. To ale si by... tu první sezónu Žoržíňa, jim se tam dost nakladalo. No jo, ale on taky brutálně by, jakoby... jednak na to Premier League nebyla ready, to je jako první věc. A druhá mm -hmm. je fakt, že on hořel defenzivně a on prostě nebyl, jako, on prostě na to nebyl ready. Mm -hmm. Na to nebyl, nebyl ready pozičně, rychlostně, systémově to nebylo ready. A já si Ani myslím, že to vlastně dosť, nevěděl, myslím, jak dosť, ho využít. Já si je právě dosť, myslím, že to vycházelo i z toho Saryho, že mm -hmm. on byl takovou postavou dost, že se kritizoval podle mě fanoušek Chelsea, mm -hmm. tým tím herným prejavom a štýlom. A další vec je tá, že uh, možná Žoržino, keď nemal svůj zápas, alebo uh, nebyl v top formě, mm -hmm. tak já ja si do doteraz, jako na něho Tottenham nasadil osobku, která ani nebola, že osobka, to jen vyplývalo z toho, že Dele ali hrál, myslím, že to bylo na hroti Diamantu vtedy, alebo mm -hmm. 4-2-3-1, a ten Dele ali prostě len při stál, stal a Žoržino si absolutně nevykladal najít priestor. priestoru. Mm -hmm. si mm -hmm. pamatáš na to, ale to bylo tak viem, to tak viditelný zápas, který ten Jorginho prostě, on nevěděl, lebo on ti nerobí jedna v jedna, hej, to není Franky, že objídí tak pohybovo, alebo nějakými trikmi, driblingom a tak dále. A vtedy byl Jorginho úplně mimo se. Do že postav na Žoržino osobku a ten chalán bude ztratený. Uh -huh. Zvlášť po formáci 4-3-3, hej, takže to mi je taký příklad toho, že ta nálepka, že přišel s tým trenérem, někdy možno nemusí být dobrá. A, a třeba dodat, že někdy možno i ten hráč potom kritizovaný aj neprávom, protože ale... byl velikat kritizovaný neprávom. Za mě by Žorní byl kritizovaný i kdyby nepřišel ze sarem. Ale nepomohlo. Jako, že... Nepomohlo, ale za mě by byl kritizovaný i tak. Uh -huh. Jakože on byl prostě uh -huh. hrozně specifický hráč. A, a v Premier League prostě nebyli, nebyli na to ready. Plus ani on výkonnostně na to jako nebyl ready. On prostě nestíhal, byl pomalej, slabej v těch osobních mm. soubojích. Mm. A on prostě bez míče vůbec nestíhal. Mm. Jo. Takže, jako, takže tak no. Mm. O Premier League jsme se bavili dost, takže tému o Premier League si necháme na hýrou, aby jsme nějakou neukrátili. Aj o dost zásadnou tému, která se udělala během týždňa. Luky to predikoval ešte v januári, kdy Šavi oznámil, že končí. Luky <laughs> okay, povedal, že si to rozmyslí. <laughs> <Yes>. <laughs> Takže Šavi nakoniec fakt, že zostáva. Môžeme teda trošku zacitovať. Změnil som svoje rozhodnutie, pretože skutočne cítim akože, uh, plnú podporu od prezidenta, vedenia a od samotných hráčov. Tento projekt ešte neskončil. Já ja a můj stav tu cítíme nějakou rovnako, cítíme nějakou silu a cítíme se být dôležitý v tomto projekte, aby sme v něm pokračovali. A Laporta povedal, že vlastně nejednali se s žádným jiným a že čekali na Šaviho, že vlastně změní svoje rozhodnutie. A ďalej povedal že Laporta, že už dlouho neviděl fanúšikov takto nadšených z toho rozhodnutia a že jsme v tom všetci spoločně, spolu vlastně s so Ošavým. Uh, Luky, nemůžeme ti položit otázku, že čekaj to prekvapilo, <gledy> lebo ty si to vlastně tvrdil, že se to stane, a i keď si to mal nějako možno podložené alebo podměněné nějakým úspechom, který teda nepřijde. to můžeme už, vlastně už teraz verejne verejně prehlásit. Uh, správný krok z pozície můžeme to kvůli rozobrať, Šaviho, Barcelony. Jako geniální marketingový táh, první Geniální, kámo, otrasný. Jako za mě ne, protože teď z toho mají všichni radost, že zůstal. Měl by někdo radost z toho, že Šavi zůstal, kdyby se tohle celý nestalo? OK, to možno, ne. ale z pohledu kámo světového fotbalu. Já to povím takto, že jaké by taky, že <laughs> nechcem nikoho urazit, ale taky, že jdem si fest ten humor, alebo že jsem nějaký taký zarytý fanoušik Realu Madrid, tak uh -huh. pro mě aktuálně Xavi vyzerá jako ten týpek, který si nestojí za slovom, že prostě taky ten šaško. Víš, to tam tak povedať? Jo, kámo, ale jakože nechci nějak urážit Xaviho, ale prostě on brečil jako celou kariéru v rozhovorech, jakože to není nic nového, víš, jakože... Ale víš, jakože ta to menka jako fanu... prostě uh -huh. ne, lebo prostě, když pověš, že končíš, tak končíš. Já ja vím, že vela uh -huh. hráčů zmenilo názor nebo se vrátilo, comeback, niečo a také ale mne príde že v tomto smere ta mienka o něm trošku utrpela a já vím, že on môže okasať fanoušikov Realu Madrid a tak ďalej ale mne nepríde vlastne v žiadnom prípade dobré, že neviem že ľudia menia názory situácia sa mení ale vlastne Xavi ještě pred dvomi týždňami nebo před tromi rozprával že jeho že on to nemení a tak ďalej a tak ďalej a zrazu to zmení. Ja viem, iné hmm. okolnosti, možno niečo vstúpilo, možno fakt ho presvedčili. Hovorí se o tom, že má byť aktivované to pravidlo jednak jednej, že koľko zarobia, toľko predajú. Ale aj tak mi to neprišlo skrz ten taký globálny marketing a poled na jako ako dobré rozhodnutie, že vlastne No tak oznámím, že teda končím, potom nekončím, teda zase hmm, neko... oznámím, že končí a zase to budou robiť všetci srandu, že aj tak neskončí. Chápe, že Jo, jasně, ale zase na druhou stranu, on by nebyl u manažerem Barcelony, kdyby tehdy neskončil. Mm -hmm. Ta forma byla fakt špatná a ono to, to otočilo jako v tu chvíli, kdy on řekl, že končí. Mm -hmm. tak se jako, jako v tu chvíli hlavně všichni chtěli, aby skončil. On je všichni, ale většina. No, to, to, to je to asi jako, To právě. jako nebylo to jako klop, právě. to nebylo jako situace s klopem. Jako minimálně fanoušci. Vegeně v Německu no brávilo, že jich to šokovalo. Jo, to. vedení, vedení, OK, ale, ale fanoušci. Víš, že, situa že to nemůžeme třeba k situaci toho klopa, kde prostě on řekl, že končí a všichni z toho byli zděšený úplně. v mm -hmm. Fanoušci Liverpoolu. co když Šavi řekl, že končí, tak všichni řekli, ty cool, stejně jako už bylo na čase. Mm -hmm. Jakože, nebo víš, vzhledem k té formě, by stejně dřív nebo později odešel. Takže si tímhle možná jako získal nějakým způsobem jako čas, tak my jsme se s toho dělali srandu, že když řekl, jako, že skončí, tak že jako si tím udržel práci do konce sezóny, což by nám nedal. Že? To je pravda, to, to je pravda. Já ja jinak dodám, že my ten podcast nahráváme vlastně během zápasu, během pondělkového zápasu Barcelony. No, už A už prohrávají prohrává <laughs> už... no. Ne, už je 2-2. <laughs> je 2-2. Aha, 2-2 teďka, aha. Ale máme také inside info, že Uh, už toho asi lituje, že zůstává podle toho, ako hrajú. <laughs> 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 Samozrejme, to je taký, taký, trošku banter. Ale ak nejako upustíme od toho, či je to dobrý alebo zlý marketingový ťah, tak možno čisto z pozície teda Xaviho a aj tej Barcelony správne rozhodnutie si ho tam jednak ponechať a jednak tam zostať. Uh, už som čítal ten, to vyjadrenie toho šavyho, že cíti 100% podporu. Na druhé straně jsme tu pravidelně čítali ty různé vyjadrenia, či to je Rafa Juste, alebo je to Deco, Laporta, a oni vždycky se vyjadovali podporně, tak proč to zrazu cichy podporu, keď ta podpora minimálně v médiách, tu byla vlastně od momentu, kdy vlastně oznámo, že končí. Nevím, tomuhle jako nerozumím, mně přijde prostě, že ho tam podporují celou dobu, maximálně, jediný co, tak maximálně na něj nadávali asi fanoušci, tak možná myslí tuhle podporu, ale na ní nadávali, by, že Tak on vysloveně povedal, a, a že teď, cítí podporu od prezidenta, od vedení a od hráčů. Tak ta podpora tam podle mě byla celou dobu, jestli nebyla, tak prostě... Možno nějaké záruky, garancie? Lebo hovorí možná, se právě o tom pravidla možná, jednak jednej, a... že má být aktivované. Je to možný, znam... že mu že mu dali nějakou záruku na léto, že prostě třeba nechtěli do léta s tím, že ví, že do reálu přijde Mbappé a, a chce tomu nějak konkurovat. Chce prostě, no chce mm -hmm. tomu nějak konkurovat. Ví, že víš, že nechce spolíhat na to, že přijdou jenom hráči zdarma. Toto a mně napadlo popravdě, víš, že toto by mohlo být ten důvod, že toto je ta podpora, uh -huh. toto je nějaká seba uh -huh. důvěra v jeho osobu. Uh -huh. Uh -huh. A to jako může být, může no. Může a či to z pohledu jeho osoby a Barcelony, že správné, alebo chcelo to zmenu? Mm, za mě asi správný. Za mě správné těž uvidíme, ale... co následující sezóna, ta nám dá víc za pravdu, ale já bych ho nevyhazoval jakoby. Jakože ta sezóna samozřejmě nebyla dobrá, ale není to za mě na vyhazov. Takhle to mm -hmm. řeknu. Mm -hmm. Ako, já jsem, přiznám se, v tom januári byl skur taky, že tak toto už neustojí, že že to, toto je asi záverečná, on potom oznámil konec, vrajím si, OK, dává si celkom zmysel. Na druhou stranu on teda fakt byl celkom dobrý dan, OK, bylo to ta prehra z Realu Madrid bola, aká bola. Bylo tam to vypadnutí proti PSG, těž bolo, aké bylo. A celkovo ten run a i ten fotbal byl ďaleko lepší od toho momentu, kdy to oznámil. Takže uvidíme, jaký impact to bude mít teraz na tom můstu, Keď oznámí, že zůstává. <laughs> že to zase nebude, nebude návrat do té do Barcelony z toho decembra, januára. Potom asi jediným krokom bude zase oznámit, že končí. Ale... <laughs> Že by hráčov namotivoval. Ale já ja vám povím, že to tak možno význě hnusně a možno pro někoho je tak blbo, že však, ok, tak teraz mu veríš, tak nesadrbuješ s ním jednu sezonu, kdy mu nebudeš že o dva roky. Ale ono to klidně může být akože výborný ťah, čistost takého povím, blbého důvodu, že přece len rok 2025 Guardiola Klopp to jsou jména, při kterých chceš být. Chápeš, jakože mně sa páči to koketování s myšlienkou, že Jurgen Klopp 2025... Je jako, naprosto jednoznačně souhlasím, protože... A to je, je hnusné vůči kde... Šabimu, lebo to tím pádom dementuje ty slova, že mu veria. Ale. kamo v momente tak jako dobrý, ty prostě určitě věříš i jiným i hráčům, jakože víš, že věříš tomu, že Araucho je, je dobrý. Mm -hmm. ale v momentě, kdy by ti tam měl přijít Van Dijk v Primu, tak se úplně v pohodě s tím, že ho posadíš. A se. jsem. Mm -hmm. Víš, jakože... Takže... Za mě jako v momentě, kdy se tady bavíme o tom, že budou k dispozici jako nejlepší manažeři, víš co, Kvardiole je prostě nejlepší manažer na světě, za mě je to nejlepší manažer historie celého fotbalu. A v momentě, kdy je někdo takovej k dispozici... A k dispozici je i top dvojka, Vlastně? Přesně. To je a k, dispozici, jo, k dispozici je i, i, jako číslo dva, což je klop. Tak kámo, jako ty prostě nebudeš podle mě moc váhat. A jasně, že tyhle hráči upřednostníš, i když Šavi ho mít sebe, teda hráče manažery, upřednostníš, i když šavě ho budeš mít jako sebe víc rád. Mm -hmm. Tak jako. To podle mě není jako nic špatného nebo něco takového, ale, ale je to podle mě prostě tak. No. Takže myslíš, že a s tím to se nějako pohrává v vedení? Alebo keď se si... že by to malý aspoň jako tak v hlave? <laughs> Jo, já si myslím, že určitě by to mělo být něco, co je v hlavě Otázka je, jestli bude končit v tom City, jo? Já tomu moc nevěřím. Mm -hmm. Ale byl bych rád. <laughs> <laughs> Taký? Ale moc tomu nevěřím. A, ale minimálně ten klop je podle mě hodně, hodně dobrý point a myslím si, že i jemu by ta Barcelona jako seděla hodně, no. Jako mnohem více, než Real třeba. Ale já ja jen dodám, že uh, možno důležitý point bude i to, že v jaké pozici se bude nacházet Barcelona, lebo si představ scenár Luky, že Xavi chce ostať a v januári je Barcelona prvá, postupí v Lige Majstrov, alebo nevím teraz, či v januári bude po tej skupinové vůdzovkách fáze, tabulkové fáze, alebo nebude, nevím, jak to bude rozvrhnuté teraz po novom, ale že budou úspěšní v té Lige Majstrov, a povedme si úprimně, keď si pamatáš, keď končil vlastně Ferguson, a potom, když byly další manažerské zmeny, tak uh -huh. vlastně byl január, február a vlastně ty ostatní manažery už rokovali, že Ferguson věděl už o februári, že končí, on to sice nepovedal veřejně, ale věděl vo februári, že končí uh -huh. a vo februári už byl Guardiola zaviazaný, že je do Bayernu nicho. Uh -huh. Takže ho vlastně ani neoslovil. Čiže já vím, že my tu bavíme, hovoríme o ďalšej sezóně, ale ty s tým trenérem musíš komunikovat, už možno v januári musíš lobovat za toho Klopa, a která bude u něho záujem teda i strénovať, ale ty, ak budeš spokojný s prácou toho šavio, tak bude za něho lobovat? Je to otázka, je to zase... My se tu nebavíme o roku, my se tu bavíme, že reálně, ak Barca chce šaviho, tak možno prvý kontakt musí... Ak chce Barcelona Klopa... Mm -hmm. Tak už možno v decembri tam musí proběhnout nějaký prvý kontakt. A která vlastně. klobně pově, že nechce trénovat i další sezónu, ale chápeš? To je mm -hmm. poměrně skoro. já yeah, no. Yeah, no. A samozřejmě bude záležet na tom, jak na tom Barça bude. Samozřejmě, když budou prostě ničit ligu a, a prostě bude se jim dařit i v mistrů, tak jak k tomu nebudou mít důvod. A možná si toho klopa třeba i jako nechají jít moji, kdyby prostě byli první. Samozřejmě, že ho když, když vyhraje titulu. Mm -hmm. No A na druhé ale... straně, ale by to mohlo být, že. Kdyby tam přišel teraz nějaký nový manažer, tak těž ho nevyhodíš hned v decembri, že už neuvažuje, no že jo. No jasně, no jasně, jasně. Ale ta myšlenka toho klopa by tam mohla být určitě, a nezapomeňme, že Šavimu mu končí kontrakt 25. Čiže to ono to může být také, že nepředložíme, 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 nepredložíme. To je taky jako dost podstatný. No já jsem si dával, jestli mu jako dají novej nový kontrakt, nebo jestli nechají doběhnout tenhle. Ale já, já myslím, si myslím, že by myslím, dávalo, že Já si taky myslím, že s obou dvou stran by dávalo větší smysl nechat doběhnout tenhle. No. Mm -hmm. Já si ti myslím, že doběhnu. Zároveň tam nemusí a... být nějaký řeči, že končí toto a yes, prostě může dobe v klidu hodovat. Yes, no. dobehne kontrakt a potom vlastně se to nějak rozhodně. Mm. Že... A když ta sezona bude mega úspěšná, tak dostane novou smlouvu, yes. když ne, tak, <clears throat> tak prostě klop podle mě bude jako jedna z těch hlavních. Klub možností, musí no. být v re. Jako klop v Barcelonie je něco, co si vím mega představit. Jo, jakože on... jako reálně bych prostě měl mnohem větší chuť koukat na Barcelonu, kdyby tam byl klop. Souhlasím. Mnohem malá, jakože mnohem větší. Hmm. A hlavně to spojení, že je taký koncepční trenér Barcelona, to vidět mm -hmm. do kopy mm -hmm. a zároveň možno aj, OK, tak teda samozřejmě ten herný štěl se nějak posúva, ale stále možno ty myšlenky, které tam má ten, ten klop, keď si len vezmeme, že s akou zálohou on vlastně hrával posledné roky, to byl prostě Hendo, Vijnaldum a Fabinho, můžeme povedať, ale ještě někdo jiný, tak to není zrovna typologia hráčů, kteří by byli v Barceloně. To jako ne, Chápuš, ale... Tak večer ta tam byli jeden, byl tam jeden hráč. Ale, ale vem si, si jakou zálohu hrál letos prostě. Víš, že tam hrál hmm. půl roku McAllistera na 600. ty vole. <laughs> No ale víš, jako, že McAllister, Endo, ani to možno nesou... Stále jako, mi to jako, nepíde to... McAllister, Soboslaj a s ním má buď kartis nebo Uh, nebo Elliot, nebo Hakpo tak je podle mě jako brutální. Ale jako, stále mi to nepřijde tak echt barcelonské, věš? Jako mě... jasně ty hráči jsou typologicky jako jiný, uh -huh. ale jako za mě jako je, je to minimálně hodně ofenzivní. No ale jako hej, hey, ale že se mi to tak jako že na jedné straně se mi to spojeně páčí, že kloba Barcelona, a na druhé straně mi to přijde v některých možno jak také trošku, se to odporuje. Ale to už jsem možná tak mm. víc zafixovaný, na že, to je, že to je ten starší klop, jako ten aktuální. A by no, jsem to, to viděl. Je starší Barcelona, to no, je to podstatný. Pra... No, jako, že, Tak je ta Barca už vlastně prostě jiná, jako to už vůbec mm. není. Jako to. No. Mm. No. Mm. Tak jsem právě celkom uh, zvedavý, protože jako píše Gio, vzpomínáme si na ten Liverpool možnost před dvou roku, kdy tu všechno tlačili cestě krídla. Uh -huh. A jak píše Gio, že vlastně úplně vynechávali zálohu a v Barceloně prostě zálohu prostě nevynechává, že tam to prostě, tam to prostě jde cez ten stret, a jako uh -huh. píše aj Gio, že netreba zabudet, že Trent z pozicie vlastně uh, toho, toho beka je častokrát tvorca, tvorca té hry, takže vravím, na jedné straně mi to přijde, také, že dává to zmysel, na druhé straně ja tam vidím fakt nějaké rozděly, ale mě by to bavilo a těšil bychom se na to, že... Jo, ale jako za mě to je to hlavně, hlavně aklimatizace na ten nebo přizpůsobení na ten tým. Je prostě mm -hmm. jasně, když máš vpravo Arnolda, tak a, a, je to takhle výjimečný hráč technicky, tak jasně, že on bude tvůrcem spíš než Hendo. Mm. Uh, no, versus, když, když, tam máš uh, na pravém beku Kundeho a uprostřed zálohy Dejonga, tak je jasný, že ten tvůrce bude Dejong. Ale to by mě ten právě tam... zajímalo, že či by například vím, jako, že viem, že to je úplně mimo scenár a týmto aj mm. Chcem ukončiť, že by mě zaujímalo, že Klopp si přivedl už nějakých hráčů takých tých, tých svojich, že štýl enda, alebo je že no. uh, takých menších hráčov, nebo nejakých bojovných, hej a tak, a či by mm -hmm. podobne, podobným spôsobom išiel aj v Barcelone, že ty vole, přivedl by si tam, neviem, toho svojho Cartisa Jonesa. Viem, že Cartis nemal pod Klopom nejakú extra pozici, ale chápeš, že taky ten hráč, squad player, bla, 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 chápeš? Mm, chápu, chápu, chápu. No to tě mě zaujímalo, jako... či by takých hráčov si kupoval. Já ja si pamatám, jak koupil Mina Mina, ako, ok, to nakonec vyšlo. ale mm. víš, že to byl taky ten hráč, o kterého yeah, no, nečekáváš, ale typologicky tam brutálně seděl, do toho klopovo mm. štylu. Mm -hmm, mm -hmm. Také to něco by urobil aj v, v mm. Barceloně jako se sa Gio smije, že počkej, jako Pedriho posadí bojovný Sergi Roberto. Víš. <laughs> Já ja, tak mu dávám Sergi Roberto, už je jeho milnár. No, no přesně, víš, to takhle Tak ani nemusíš si... kupovat, že vlastně už ho máš, máš Sergi no? Roberto, je prostě nový Milner. No ale víš, že by mu aj dal prostě takovou tu, tu pozici, že jo, tak já chcem toho, prostě toho svého Milnera, nebo někoho jiného, víš, že. Uh -huh, uh -huh. Chápu, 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 chápu. No. Ne, jinak teďka zároveň, jo. do Barsi si pravděpodobně přijde ten všem jmenovaný Rodríguez. Ten... Guido Rodríguez. Hm. On má problém s vyhráváním soubojovým. To je hodně zajímavá šestka. no. Jsem zvědavý, jaký bude na míči. A to je a... ex šestka. To je prostě, že originál jsem si ho hodil do těch všech softwarů, které mám. Mm -hmm. a... Já ja ho znám z manažera právě a to je jako prostě jezdec. No. Mm -hmm. A ten mi přijde právě, že je to jezdec, vyhrává souboje, to hovorí aj ty čísla. Mm -hmm. Betty samozřejmě nesledujeme, nevím, jaký je na tom na míči, ale ty čísla vlastně nebyly vůbec dobré a on prakticky vůbec nepřihává dopredu. Mm -hmm. Ale čo se týká to je prostě ten hráč, který prostě. Jo, tak toto toto Barca možno potrebuje v tej zálohe viacej jako toho Kimicha. Mm -hmm. Hej, Aj, ktorý súboje možno až toľko, alebo možno ako se sa riešil práve ten Lobotka. Otázka, čo bude ta technika na loptě a tak ďalej. Ale mm. ako zadarmo skúsený hráč mistr světa. tak uh, Jak Adorami. Yes, tak možno možno prečo nie. A zrejme to aj tak bude hráč, ktorý skoro vyhodí z pozice squad playera toho uh, Oriola Romeua a mm -hmm. tato šestka tak přijde. Takže deal by som celkom dobrý. Je jednoznačně, jakože jednoznačně, no. A minimálně hráč, který vie vyhrávat. hráč, který vyhrávat souboje. A minimálně těch ráče, velkých aspoň... zápasů, kam mm. to je hráč, který tam chceš mít prostě na tý šestce. Zvlášť chceš bránit, tak to je prostě ty, který tam chceš mít. Takže já ja jsem na taky zdravý. jestli se chytí, víš, tak zase jde z menšího klubu třeba. Vlastně ten přechod je pro některý fotbalisty složitý, takže uvidíme, jestli se chytí jako v hlavě, ale, ale... ale jo. jako zajímavý hráč. Ale základ to ještě nie je, že teda nije ani here go, ale vlastně je to nějak mm -hmm. ústně dohodnuté, ale nepotvrněné. Tak toto mm -hmm. nějako teda prezentoval uh, Fabricio Romano, no a my se teda přesouváme na hero-hero čas, kde budeme teda rozoberat ještě tu Premier League a Manchester United. Takže ideme na to, streamujeme Liga majstrov, prvé zápasy od streamujeme, vlastně skoro každý velký zápas, vždycky tam je nějaký stream pustený, plus bonusové části podcastu, takže ideme se bavit ještě o týme, který hrá jeden z najlepších futbalov v Evropě. Yes, yes, Díky moc, že jste koukali. Budeme rádi, když si připojíte na Hero, jak říkal Velko, tam. Uh, teďka zase budeme rozjíždět nějaký nový kariéry v manažeru, takže yes. určitě budeme rádi, když se připojíte. No a vidíme se s váma. Buď teďka Pondělí. na Hero, a nebo příští vlastně týden ještě... u Rozkecána. A v Leverkusen. pátek Leverkusen. <laughs> na který se chystáme teďka. A potom ještě další klasické klasicky Jo, Takže tak, mějte se hezky užívejte zbytek týdne a vidíme se. Ahoj. Dnes, čau tě. Te. Ten offset ještě pochopím, ale tu si povím, že ti fakt musí kvalitně jebať. To, no. On to buď trolí, alebo mu normálně prostě zajebalo na hlavu. Začal fetovat to pro... Chápeš, nějaký útom príde alebo něčo, ale mm -hmm. on tu jde porovnávat toto mužstvo s 2005. Alebo on jde porovnávat toto mužstvo, že ani ani ten velký Manchester nebyl za dva roky trikat vo finále? Já nevím, jako samozřejmě je to cool, pokud dokážou třeba do posledního kola udržet ze City ten krok. No, asi, asi, hele, je se, je, To je dost reálný, mimochodem nebo Takhle to řeknu, pokud před posledním kolem udrží, nebo bude pořád jakoby... Ve hře o titul, i klidně jenom matematicky, jenom jako klidně, i kdyby to bylo Že si ty cibody. musí prehrát poslední zápas a oni vyhrát, aby měli titul. Jo, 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 jo. Pokud, přesně tak, pokud aspoň matematicky budou mít šanci do posledního zápasu, tak, tak to za mě prostě jako je dobrý.